Pak natoč i ty želvičky, ať ti vidět, na co pak koukáš. Mohla bych vás poprosit ještě o marlínku tmavou dvakrát. Mohla nebo ne? Čekám. A mám tačkovi objednat taky už? Tu marlenku můžeš objednat taky. Tak třikrát. A jedno to latte ještě teda. Tamhle plava, veliká, podívej. A zase to zmáčknu, když je konec? Jo. Tak.